Na kláštereckém hřbitově se v pátek 25. října konal pietní akt u příležitosti 106. výročí vzniku samostatného československého státu. Vzpomínkovou akci uvedla svým zpěvem Herta Hudáková ze základní umělecké školy. Čestnou stráž drželi klášterečtí skauti. Tatíček se ptá, dámy, vážení pánové, milí hosté. Dne 28. října 2024 si připomínáme významný mezník v dějinách našeho státu a národa. Tento den tomu bude přesně 106 let, kdy vznikla samostatná Československá republika a zároveň uplyne ten samý čas od konce první světové války. A právě první světová válka znamenala možnost pro uskutečnění myšlenky na samostatný a svébytný stát Čechů a Slováků. Založení Československa ale nebylo snadnou, natož automatickou záležitostí a šlo v podstatě o souhru náhod, která pomohla tuto myšlenku realizovat. Náš první československý prezident Tomáš Garrigue Masaryk řekl, že stát se udržuje idejemi, na jejich základě vznikl. A základní ideje, které novému státu Masaryk vtiskl, byly humanita a láska k bližnímu a také samostatnost, svoboda a demokracie. Tyto myšlenky jsou i dnes stále aktuální, kdy nedaleko od našich hranic právě probíhá válečný konflikt, kde lidé opět bojují v potocích krve za sebeurčení, svobodu a svůj vlastní stát bojem i přesvědčením. Proto bychom si měli vážit své vlastní svobody a samostatnosti o to víc. Na závěr mi dovolte parafrázovat slavného spisovatele Karla Čapka, blízkého Masarykova přítele. Opravdová láska k národu je věc velmi krásná. U slušného a čestného člověka se rozumí sama sebou. Proto se o ní mnoho nemluví. Musíme milovat svůj národ pozitivně, ale nemusíme proto nenávidět národy jiné. Pravá láska se nedokazuje nenávistí, ale jen a pouze láskou. A proto bychom i my všichni měli pracovat na tom, abychom mohli být i nadále hrdí na náš stát, na myšlenku samostatnosti, pro kterou se naši předci nebáli obětovat to nejcennější vlastní životy.